ráno, odpoledne nebo večer, podle toho, kdy se na nás díváte. Já jsem Pavel Kraus a vítám vás u prvního dílu našich rozhovorů. A koho jiného si do prvního dílu pozvat, než naší krajskou zastupitelku a také zastupitelku Mladé Boleslavy, Janu Krumholcovou. Ahoj, Jano. Ahoj, vítám všechny. Jano, mohla bys nám říct něco o sobě? Co si zač, jak ses dostala k politice, proč to vlastně děláš? To je osobní příběh, protože já jsem vlastně začala být aktivní v mládí, kdy jsem skautovala a díky tomu jsem vlastně získala vztah k přírodě a k místu, kde jsem působila, kde jsem žila. Zároveň jsem se učila pracovat se skupinou vrstevníků nebo prostě mladších dětí. A postupně mě to jako provázelo tím mládím na vysoké škole. V Praze jsem vystudovala životní prostředí a asi byl to trošku i ten hnací motor vybrat si obor. A to mi vlastně zůstalo až do dospělosti. Když jsem vlastně po nějakých pár letech práce usídlila se v Mladé Boleslavi a porodila jsem první dítě, tak jsem samozřejmě začala řešit, že žiju v průmyslovém městě, že má samozřejmě ten způsob života své limity a chtěla jsem vlastně svým dětem zprostředkovat nějaký normální dětství, což znamená ale mezi auty, velkou fabrikou, sídliště, spousta jako sociálních problémů a takových jako věcí, které já jsem ve svém dětství nepoznala, protože jsem bydlela na menším městě, kde jsme se jako znali. Tady to bylo pro mě anonymní město a musela jsem si vyloženě cíleně hledat moje oblíbené místa a začala jsem poznávat. I asi hodně mě ovlivnilo to, že jsem žila 2 roky v zahraničí. Že jsem vlastně začala vnímat, že i to naše město má taky jako nevyužitý potenciál a snažila jsem se postupně jako dopracovat k tomu, jak to můžu proměnit i třeba já v rámci svých vlastních sil. Takže jsem vlastně díky dětem i díky tomu, že jsem měla trošku jiný náhled na to, jak život ve městě může fungovat, tak jsem založila lesní školku pro malé děti. Snažili jsme se být hodně venku a to celý rok, že jo? Protože lesní školky jsou založené na tom, že většina dne se prostě tráví vyloženě ve venkovním prostředí, což v tomto městě nebylo vůbec jednoduchý. Tady je úžasný městský park, který je vlastně v centru města. Zároveň ten okraj parku už navazuje na to vnější prostředí, na to mimoměstský. A začali jsme dojíždět i do lesa, který je hnedka za městem a dá se tam dojet jako i městskou dopravou, což je úžasný. A začala jsem toho potenciálu, který to město nabízí, využívat. A cíleně jsem hledala ty způsoby, jak toho dosáhnout. Aha. A ty říkáš, že jsi založila lesní školku. Jak se taková věc dělá? A kdy jsi to vlastně dělala? Já jsem lesní školku založila v roce 2012. Já jsem tady vlastně nikoho neznala, jo? To je jako důležitý si uvědomit, protože já jsem tady neměla žádný vazby. Přivdala jsem se do cizího města, který mi vlastně bylo o to cizejší, že já jsem zaměřená jakoby na lidi a na životní prostředí. A tady to byl ten druhý extrém, takže pro mě to bylo jako hrozně těžké se v tom nějakým způsobem jednak zorientovat a jednak si v tom najít to, co mi bude jako příjemný. A zároveň jsem jako chtěla ostatním zprostředkovat, kdo se v tom třeba necítí taky úplně komfortně. Že si najdeme něco, co nás bude bavit a co bude jako zlepšovat to prostředí a nějak se propojíme. Takže jsem první rok vlastně měla takový testovací, vymyslela jsem dotazník, jestli by o něco takového byl zájem. Dostala jsem nějakou zpětnou vazbu, začala jsem dělat pravidelné setkávání maminek s dětmi v tom našem parku a hodně jsme si povídali o tom, co vlastně, jaké jsou očekávání a co já z toho můžu naplnit, protože jsem sama byla mámou od malých dětí. A nakonec se mi do toho ještě narodilo 3, kde jsem si byla, že ta školka bude fungovat jako kterákoliv jiná, vlastně plnohodnotně v průběhu celého týdne. A začala jsem se taky zapojovat vlastně i do těch struktur města, protože jsem pochopila, že v některých ohledech třeba budu potřebovat podporu i zvnějšku, potřebovala jsem najít nějaký stabilní prostory,
Neměla jsem na to žádný peníze a moje kritérium bylo, že do toho prostě nebudu investovat peníze, které stejně nemám. A bude těžký asi na nějaký cizí jméno, který neznají zase ostatní, abych scháněla nějaký sponzory. Přišlo mi to všechno hrozně komplikované, takže jsem se snažila najít cestu, jak vlastně získat prostory zadarmo, to se podařilo. Byly to prostory, nebo jsou to doteď vlastně prostory města, ačkoliv už jsem z té školky odešla, tak jsem našla způsob, jak se dohodnout. Bylo to úžasné v tom, že ty prostory byly opravdu zdarma. Museli jsme akorát hradit ty energie a na to jsme ty prostředky dokázali získat od těch rodičů, kteří zaplatili za tu službu. Takže nějaké řešení se našlo a já jsem vlastně díky tomu začala i poznávat to fungování města vlastně z té politické a úřednické roviny, protože v průběhu těch let se samozřejmě i měnila legislativa, školský zákon. Tenkrát to bylo období, už si hůř budu vzpomínat, který rok to mohl být, jestli 2014-15, kdy se vlastně řešil ten nový školský zákon a lesní školky z toho měly nějakým způsobem vypadnout, přestože ta snaha byla je do zákona zahrnout, aby měli taky nějaký právní rámec. A bylo to jako hodně, hodně takový turbulentní období, co se týká lesních školek a té ukotvenosti. Takže bylo to jako pro mě velmi zajímavý období a velmi intenzivní a zároveň jsem se začala postupně seznamovat s těmi strukturami, s novými lidmi, s takovými úzkými jako skupinami zájmovými, protože se to samozřejmě propojuje se školstvím, s nějakou ochranou prostředí. Zároveň jsem vstoupila teda do komise při radě města, která měla na starost životní prostředí. Takže bylo to takový hodně provázaný a vlastně to nastartovalo jako moji, řekněme, politickou kariéru, když to tak jako zjednoduším. Takže teď má mladá Boleslav lesní školku a ty ses tedy rozhodla vstoupit kvůli tomu do politiky a proč zrovna k zeleným? No ta vazba je vlastně přímočará, protože tím, že jsem studovala životní prostředí, tím, že tím skautem jsem prošla a měla jsem vlastně k té podstatě lidství, která je spojená s přírodou, od jak živa blízko a je to pro mě stále jako bytostně důležitý téma, tak ty zelení samozřejmě tohleto naplňují a vždycky to byla jejich podstata fungování, že jako bojovali za ty lidský práva, což já jako matka jsem se taky prošla jako náročnou životní etapu stát se matkou trojnásobnou, kdy ty děti prostě mám 2 roky po sobě a je to velmi intenzivní období, kdy vlastně žena je mimo pracovní proces, zároveň jsem vytvořila organizaci funkční, začala jsem se zapojovat do těch politických věcí, tak bylo to jako pro mě velký a intenzivní osobní růst, ale všechno jsem vlastně pochopila, že souvisí s tou politikou. Pokud nemáme osvícené politiky, tak máme vlastně velmi omezené možnosti, co jako jednotlivec, čeho můžeme dosáhnout. Asi to byla i ta intenzivní jako životní zkušenost, kdy třeba můj první porod nebyl úplně jednoduchý, vzniklo z toho nějaký prostě i moje trauma, i trauma toho dítěte a tím se jako začaly nabalovat nějaké nepříjemné věci, které jsme museli prostě projít a vypořádat se s nima. A třeba to, jak je nastavené zdravotnictví nebo porodnictví, bylo samozřejmě pro mě v té době silný téma a začala jsem tam jako být aktivní i třeba v této jako menšinové oblasti. A začala jsem se s věcma postupně seznamovat a zjistila jsem, že mám v sobě nějakou jako silnou motivaci to postupně začít třeba ovlivňovat aspoň. Našla jsem třeba jako mimo jiné, díky té lesní školce se tam vlastně sdružují samozřejmě podobně naladění rodiče a mezi těma matkama jsme začali pořádat festival o porodech, abychom pomohli maminkám, který prostě se na to potřebují psychicky připravit, aby třeba neprošly právě ty traumata, které jsme my už měli za sebou. Takže to bylo jako velice zajímavý a intenzivní období, takže jako všechno se vším souvisí, tak i strana zelených je pro mě tím, že už má tu dlouhodobou historii od revoluce, tak je prostě důkaz, že ty hodnoty, které sdílíme
sdílím já s těmi členy politické strany, tak je to prostě nějaká podpora, opora, můžeme si navzájem pomoct, já když potřebuju třeba v některých otázkách, kterým úplně nerozumím, nějaké informace, třeba i v současné době velmi rychle, tak jsem velice vděčná za to, že mám prostě svý kolegy ze strany, který mi dokážou tu podporu dát a profesní i odborný argumenty mám prostě velmi rychle k dispozici a to je pro mě strašně cenný. Jako kdybych tohleto měla si dělat sama, tak se v tom můžu velmi rychle utopit. Takže je to pro mě samozřejmě praktický a ta sounáležitost je prostě úžasná. Aha, takže takhle ses dostala k politice a teď jsi od roku 2018 zastupitelkou Mladé Boleslavy. Co to vlastně obnáší? Co bys nám mohla říct o Mladé Boleslavi? Já teď jako vím z písničky, že je to překrásné město a vím, že se tam dělají škodovky. A pak jsem teda taky četl o tom, že tam městští strážníci týrali bezdomovce. Tak co vlastně bys nám mohla říct? No tak už jenom z tady těch pár informací je vidět, že to město je komplikovaný samo o sobě. Určitě, když vznikala písnička Boleslav krásné město, tak já se přiznám, že když jsem začala do Boleslavy dojíždět, tak jsem si musela fakt v hlavě říct, že k tomu městu si chci cíleně vytvořit dobrý vztah, protože jinak bych se tady prostě zbláznila. Já jsem byla zvyklá, že jsem chodila za babičkou na návštěvy přes les na našem malom městě, a všechno bylo tak nějak dostupnější. A tady, když jdete po městě pěšky, tak máte neustálý ruch, bojíte se přejít přejít ulici, protože řidiči jsou nepozorní, občas agresivní, ta intenzita dopravy je úplně neuvěřitelná. Je to prostě nejzahuštěnější město auty, možná ve střední Evropě nebo minimálně v České republice. A to samozřejmě sebou nese spoustu jako komplikací, obzvlášť pro ženskou, která sebou tahá 3 děti na procházku, tak to prostě není úplně jako příjemný. Takže já jsem, je to jeden z důvodů, proč jsem se do té politiky začala zapojovat, protože jsem prostě chtěla, aby naše město bylo příjemné. Nebylo jenom o automobilismu a jenom o výkonu, protože jak jsem hodně orientovaná na lidi, a ráda jsem součástí něčeho, co je příjemný a co pomáhá těm ostatním, tak tady trošku ta lidskost se vytrácí, protože průmysl je technokracie, samozřejmě je tam, jako je tam velký odličtění, to pracovní nasazení v továrnách bývá jako často za hranou nějaký únosnosti a lidskosti. Začalo se to samozřejmě projevovat i předtím, než jsme vlastně dneska už po roce poznali, že to taky může něco zastavit. A začalo to být neúnosný. To město, vystra kauza týrání bezdomovců, začalo žít takovou jako hodně těžkou atmosférou. Nejenom z pohledu toho, že průmysl je všechno a všechno tomu podřizujeme, ale aby to vyvažovala radnice, to se nedělo. Takže pokud se potkají dvě takové jako těžké záležitosti, kdy průmysl je velmi intenzivní a tu lidskost trošku jako musí ignorovat a přehlížet, aby byla ta správná produkce, aby byly ty přiměřené výkony a to HDP tam rostlo díky tomu, tak když to vlastně nekompenzuje radnice nějakými, řekněme, příjemnými věcmi, které dají smysl, že žijete ve městě, který prostě žije průmyslem, a nechcete se z toho zbláznit, tak ta radnice by měla hledat cestu, jak ten život prostě udržet v nějakých přijatelných mezích. A než teda přišel koronavirus, tak se to začalo poměrně, řekla bych, vyhrocovat na obou stranách. A zároveň volby ukázaly, že když to tak jako řeknu jednoduše, tak před volbami 2018 tady opozice měla poměrně jako rovnoprávnou úlohu, ale v roce 2018 po volbách ze 33 zastupitelů se 29 z nich spojilo v koalici.
A v opozici jsme zůstali my s kolegou za KDU a stranu Zelených a pak dva komunisté, kteří tam fungují dlouhodobě. A je v tom určitě asi na první pohled nebo dojem cítit, že něco není asi úplně v pořádku. Ta kauza, o které jsi mluvil, tak ta se odehrála před volbami. Kampaň vedoucí strany, která tady ty volby ještě stále jako na procenta vyhrála, tak byla postavená na xenofobii, na populismu, na tom, že vyčistíme prostě město od jako problémů a problematických lidí. A to se všechno probíralo v celostátních médiích. Na tu kampaň prostě upozornili i celostátní média a nebyla určitě jako politický stránce v pořádku. A zároveň mě třeba už dneska po těch několika letech mrzí, že ta kauza týrání bezdomovců třeba vyšuměla pro mě dost ztracená. Strážníci v týdnu, kdy stanuli před soudem a byli odsouzení, tak od vedení města dostali vyznamenání za dlouhodobou práci pro město. A to pro mě byl signál, že takovéhle věci prostě nejsou v pořádku a já nejsem ochotná se tvářit, že je to dobře, že nemůžeme s tím nic dělat a že tohle by měl být standard, jak se dělá politika a jak se chováme k sobě navzájem. Takže je to samozřejmě, byl to jako silný důvod pro to, abych se i jako žena prostě snažila ukazovat jinou rovinu politické kultury a je to jako samozřejmě můj jako silný motor, jako zkusit to ovlivnit a vysvětlovat lidem, že se k sobě můžeme chovat slušně a s nějakým respektem, ať už jsme na vysokých pozicích, anebo máme nějaké existenční problémy, protože každý problém se dá řešit, pokud se o to prostě snažíme. No tak v tom případě nezbývá než doufat, že v příštích volbách budete mít štěstí a konečně se dostane k moci někdo, kdo takovýmto způsobem fungovat nebude. A já se ještě zeptám, ty jsi teď taky zastupitelkou v krajském zastupitelstvu Středočeského kraje a jsi tam předsedkyní školského výboru. Co to vlastně obnáší, co tam děláš v tom zastupitelstvu? To, že jsem se jako jediná zelená dostala do krajského zastupitelstva, považuji za obrovský úspěch, nejenom teda můj, ale i mých kolegů ze strany Zelených a strašně si to vážím. Já jsem prostě potřebovala, abychom jako Zelení měli kompetence nějaké věci ovlivnit i na tom kraji a zároveň tam můžu samozřejmě využívat svých jako zkušeností a dovedností, schopností, možností, který mám i díky mé pozici v zastupitelstvu v Mladé Boleslavi a díky tomu třeba, co mám za svůj život za sebou. Takže je to pro mě určitě jako důležitá zkušenost a považuji v mý teďka životní roli, kdy jsem se rozhodla, že abych to střední školství, který spadá pod kraje, tak poznala opravdu na dřeň, tak jsem se stala i učitelkou na učilišti. A ve školském výboru nás teďka čeká vůbec ne lehký úkol, protože jsme jedny z mála, nebo možná i posledním krajem, kde nedošlo k optimalizaci středních škol. Školky a mateřské školy a základní školy, ty spadají pod obce, ale střední školy, učiliště, gymnázia, ty spadají pod kraje, kraj jim na to dává peníze, zároveň nějakým způsobem řídí. A my jsme zjistili, nebo všeobecně se ví, že ta úroveň a kvalita středního školství je prostě zanedbaná, je podfinancované, stejně jako to bohužel je ve zdravotnictví a v sociálních oblasti a podobně, tak to střední školství potřebuje samozřejmě lepší systém, větší finanční podporu. A naším velkým jako závazkem je, abychom optimalizaci zvládli a dotáhli do konce, protože máme střední školy, které nejsou naplněné, zároveň ale čerpají finanční prostředky a ta efektivita středních škol nemusí být úplně ideální samozřejmě v tomto rozpoložení. Čili naším úkolem je, abychom našli způsob a řešení,
jak do školství dostat peníze, jak zlepšit kvalitu, jak lépe zaplatit ty pedagogy a zároveň, abychom našli takovou cestu, která nezruší školy, které jsou prostě dobrý a není to prostě politicky úplně jako jednoduchý. Takže tenhle ten úkol před náma teďka stojí. My jsme se toho chopili hnedka jako na začátku toho našeho funkčního období a samozřejmě k tomu jsou nějaké jako velmi jako intenzivní diskuze. Výbor se schází stejně jako krajské zastupitelstvo zatím jednou za měsíc. Teďka nás čeká vlastně první online schůze. Výbor má kolem 15 členů, chodí tam i pan radní za školství a zástupci odboru. A já osobně považuji teda ten výbor za velmi profesionální a za velmi jako na vysoké úrovni té spolupráce. Takže je pro mě, musím říct, teda i příjemnou zkušeností. Ten kontrast, jaký já zažívám v Mladé Boleslavi jako za opoziční zastupitelku a ten způsob práce a spolupráce na kraji. To jako musím říct, že to je pro mě jako až těžko uvěřitelný, že ten rozdíl může být tak veliký. Tak ti děkuju, Jano, za to, co jsi nám řekla. Přeju ti hodně štěstí v tvým dalším působení a děkuji za rozhovor. A já děkuji za otázky a těším se na příště. A loučím se i s našimi diváky. Na shledanou.